Tak, dobrý večer a dobrou chuť, pokud právě večeříte. Já jsem zase tady. A teďka jsem to jednou říkal, ale zapomněl jsem to spustit. Takže to říkám znova, protože už jsem to spustil. A zdá se, že všechno je v pohodě, že běžíme, jsme live? Jo, vypadá to, že jsme live. A mám tady docela dobrého soupeře, s kterým už jsem hrál, je na stejné úrovni jako já, rating přes 600. A padl nám i docela dobrý losos. A to je Inferno versus Conflux. A Conflux je teďka v té nové verzi trošku lepší, jsou skoro na stejnou, ale o malinko možná je lepší. A já ho zkusím si zahrát, protože pořád dělám nějaké videa za Inferno a za Fortress a furt se mi nedaří si jako narolovat ty lepší města. Takže 1900 jsem vyhrál a barvu jsem taky vyhrál, což je 3300, což je docela v pohodě, takže tam hodím ten Conflux. Asi artefakt dáme jako bonus. Jako já mám v podstatě radši Inferno než Conflux, jo, takže bych si měl dát možná Inferno, ale prostě si chci zahrát Conflux v téhle nové verzi, protože pořád se to dá zahrát velmi, jako velmi rychle a dají se tam, no takhle, oni se teďka hrajou Fireparady, což já jsem ještě nehrál nikdy vlastně. Ano, tak uvidíme. Uvidíme, jaké budou příležitosti a cože? Tak, máme všechno snad nastaveno. Já ještě zkontroluju chat. Zavrněl telefon. Aha. Tady někdo má dokonce upozornění na telefonu. Tak to je velká podsta. Tak uvidíme. Uvidíme, jak se to prostě vydaří. Mohl bych teda zkusit rád ty ohníváky, ptáky, ale to jsem nikdy nehrál, nemám to natrénované. To se mi úplně nechce, takže já bych možná radši zkusil prostě nějaký klasický rychlý ráž. Když pojedu tady, tak nebudu mít ten důl na zlato hned a já ho chci hned. Tak si ho vezmu hned a teďka můžu jít buď vrchem nebo spodem. A lepší je jít spodem, protože nazbírám znalosti a tohle je hodně dobrý začátek, protože u dolů byly R elementálové, což je nejlepší možná varianta a zrovna u Confluxu těch variant spoustu. No a ještě Spirity, upgradenuté pixísky je hodně dobré varianta, protože jsou levné. Mám dokonce plus jedničkový speed. On to restartnul, ne, tohle je úplně hvězdný start, tady bych krásně zebral svitky, znalost, tady bych si doplnil manu, to by byl jednak nejrychlejší bunkr, nejlepší bojovníci a nejlepší artefakt. A on to restartnul, no, možná se dívá na můj stream. No, teď jsou tam vodáci, takže to je úplně o ničem, to je propustím, tam ani nemusím jet, možná bych měl nejdřív udělat tohle. Tak co, on má tady dva extráky na devily, hele, site je castle, což je dobrý site a já jestli budu rychlejší a to je nekro, a to je taky pro mě dobré, protože tam nemůže demon farmit a mě nevadí, že mi to bude kazit morálku, takže to možná stojí za to, abych to uchoval. A bonus mám taky dobrý. Mám plus jedna, plus jedna. Takže si to beru, i když pustím zlatý důl, to jsem už záměrně utratil všechno zlato na to kašlu. A to prostě, oni jsou docela drazí, oni stojí třeba i 6 tisíc a jejich málo a zpomalujou, takže sice oni fakt jsou samozřejmě dobří, když je člověk vylepší na střelce, jo, to jako jo, ale ale bohužel teďka se mi to nehodí je brát, to bych musel mít fakt hodně bonusového zlata, jinak tak,
Takže já mám i všechny znalosti. Tady ještě můžu vzít důl na kamení, který se mi popravdě bude hodit. Já ho vezmu. Dokonce to vyjde tak, že čítnu ten poslední pohyb. A jakože jsem na stovce pohybu dal dimensku, která stojí 300. A mám všechny, to bude rychlý bunkr vlastně. Protože mám všechny znalosti. I všechny doly a stejně jsem opustil čtvrtý den. Hele, tohle je dobrý. Advanced logistika a tohle je taky dobrý. Či takhle. Škoda, že jsou to zrovna střelci. Mohl bych je možná nalákat, aby radši stříleli do těch pixísek. No ne, zkusíme to takhle. A jdou zrovna do těch. Dobrý, tak hlavně rychle. Tak, tak. Čekat tady. Tady, tady. To asi nemá pro mě většího významu. Dobrý, tak to dopadlo docela dobře. Teďka bych mohl hodit dimensku, ale asi ne. 90 pixísek je bomba. Tak, tady můžu postavit Mage Guildu. Doma totiž, abych pak postavil Water, ale to asi nemusím dělat hned, protože stejně magickou univerzitu budu radši stavět doma a postavím ji určitě, abych mohl upgradenout pixísky. Mám ještě jednu dimensku, ale to další kolo. Vzít hrát, hodit dimensku a jít do hradu, to se mi nepovede, to bych musel skončit tady. To se mi nepovede, takže nebudu risknout, protože já mám advanced logistiku a mám skoro 2000 pohybu, to by se mi možná mohlo vyplatit. Ale musel bych vynechat ten spell power jeden. Kolik to je? 340, to by se, to je 1500. 1500 zbyde, ne, to je hraniční. Když zbyde 1500, tak to je, to není dobrý. Kdyby mi zbylo 1700, tak budíš, ale ne, 1500. Tady je exterák na, tady je další. Na ty magicky to asi nebudu brát, hele, tady tohle, ale musím porazit, to je škoda, 30 pixísek. Nejsou tak špatné ztráty, ale zahraju lepší. Ty jo, ještě to dopadlo takhle. Hral jsem to, jako já mohl bych je rovnou zabít, jenže já nebudu hrát proti Infernu exteráky na ty Magic Elementály, to je blbost. To je blbost. To nebudu dělat. Tak tohle určitě vezmu, protože mi to rozšíří vision. Hele, ale 3 to asi nezabije ten. Zkusíme jim dát. Zbyly tam 2 dokonce, tak aspoň jednoho zabijem. Takhle. 6 až 9, hele, ještě že mám tu Pandoru. Kdybych neměl tu Pandoru na ty pixísky. Ten je zabije, tenhle. Ne, to není dobrý. Já musím jít pryč, já si musím nechat 2 až 8, 13. To není dobrý. Ne, on pojede jako první, takže on nebude moc střílet. Jo. Takhle, ty můžeš zabít teda. Jenže tenhle tam furt je blbě. Potřebuji ho zablokovat ještě jednou. Čekání. Takhle. Jo. Tak. 4000, to byla ta největší. A ještě nemám dimensku. Dimensku už nemám. Ještě mám 1000 pohybu, ale toto kolo. Co bych mohl. Tady musím ale postavit Mage Guildu. 800 ještě mám, hele. 340, jenže já nemůžu dát 400. Tak to jsem skoro nic neudělal. A tady postavím teda asi tu Mage Guildu. Kolik mě to bude stát? Ne, tady postavím teď magickou univerzitu, takže nic. Dobrá, tak. Magická.
Tak, tady je to plus dvojka, to je parádní artefakt. Ten potřebuju. Wow. Tak. Tak, to bylo snad do 15 vteřin. Zkušenosti, paráda, tohle by se mi taky hodilo. Ale na to potřebuji nejdřív mít střelce, stejně i na to. Tady něco je dobrého, jestli dojedu až do hradu, to asi nevím. Tam nedojedu. Ajajaj. Oceánidy mají rychlost 8, mám taky 8, ale mají málo zkušeností z nich. Takže ještě zabiju tady o, vlastně tyhle ty. Dobré, jednodušší. Na zkušenosti aspoň. Tak. Tam nejde, nevadí. Tak, dobrá, za 3 pixísky, ale mám advanced zemi. To je paráda. Vezmu tenhle hrát. A pak musím rychle koupit vzduch, aby hlavně nedostal nějaký jiný level. Takže můžu dostat jeden level, což je 1000 zkušeností. A potřebuji další. Nesmím dostat víc, jak tak 2500. Musím se podívat na to. Mohl bych pak ještě klidně nakoupit i tady, ale to by mě stálo jakoby pohyb. Já mám kolik many? 35. Já jsem si nekoupil knížku, ale to nevadí. Takže 25 Divenska a 12 Town Portal, což vlastně nevíde. Já jsem měl koupit rovnou i vzduch a zlevnil by se mi. Sice bych riskoval, že dostanu level up tu magii země, ale slevnilo by se mi jo, 13 stormů, cože jsem nikdy neviděl takovou stráž jenom u toho jo, tak to je šílený dost 3, 4, 5, 6, 7, 8, no, to je špatný jo. No, 27 pixísek, tam jsem ztratil víc než na jiných creepech. Tak, ještě můžu dostat pár zkušeností. 1500 můžu. Tak, ale nesmím dostat 500, nesmím dostat více jak 500. To je 260, to je v pohodě. Tak, ale tady je extrakt na ty. Tohle bude jenom takový scout, ale tohle už nemůžu riskovat, to už je moc. Takže domů, nákup, domů, upgrade, nákup. Tak, a další den upgrade ještě pixísky. A už budu moct jít klidně i na tohle, plus 3, plus 3. Multielementál extrák je taky dobrý, ale tady už by mě to... A já dostanu prakticky velmi brzo další level up, což je super. Tady co tahle, tohle taky nemusí být špatná Pandora a tady plus 6 štít. I tam minus 2 morálka je vlastně hodně dobrá, tady tohle je dobrá lokace. Nebo popřemýšlet, jestli... Já mám many dost, já nepotřebuji nutně hnedka tohle. Samozřejmě je to dobrá cesta. Pak tady tohle přidá plus 600 pohybů, ale... Já se musím rozhodnout, jestli budu sbírat ty exteráky a zkusím se postavit ptáky. A nebo
jestli budu spíš rašovat, ale možná bych mohl zkusit ty ptáky postavit, protože když mám tolik dřeva a kamení, tak je vyřešen docela zásadní problém, který spočívá ve dřevu a kamení. A jediné, co mi prakticky chybí, je ta rtuť a zlato. A to naberu, protože budu mít hnedka ty magie, takže já to můžu zkusit hrát. A těch extráků je snad dokonce 5. Jeden, druhý, třetí. Mám 3 objevené. Jenže tam bude ztrácet strašně moc těch upgradenutých pixísek, to je nevýhoda. Rychle mrknu na chat. Jediný stream, na který má cenu mít zapnutý pozorní na telefon, děkuju, toho si vážím. Hele, někdo tady daroval předplatné první úrovně. Ty jo, tak to je super, děkuju. Srdíčka, super. Tak, takže jak to uděláme? Možná nejdřív pojedu nahoru a zjistím, jaký hrad je na midu, já to vlastně ještě nevím. Jo, tam je nekro, už vím. A vlastně side je castle, což se mi říkali, že je silný. Že bych udělal teda ty pandory nejdřív. Ne, pojedu asi nahoru. Tak, upgrade pixísek. Tak. Mám koupený vzduch a teda potřebuju, že bych vzal ten multielementál, anebo že bych vzal tohle. Tady, to se mi bude líbit. A tak, je scouting, no musím vzít. To musím vzít scouting, zkušenost dobrá, advanced. Pixisky taky dobrý. Tak, teďka vezmu teda to plus. No, ne teda plus, to je minus 2 morál. Ale on najíždí docela nebezpečně blízko. Tady uděláme radši zeď proti morálce. Tak, zeď proti morálce zafungovala. Tady je i knihovna, ale já nebudu moct mít ještě ten level asi. Zeď proti morálce. Jo, nekoupil jsem tu Mage Guildu, to je škoda. A teďka mi nevíde těsně teleport a kolik... Ne, to ještě nemůžu. Škoda, že jsem nekoupil tu Mage Guildu. To je škoda. Teďka už by se mi hodily nějaké kouzla. Já můžu sebrat dřevo, nebo jít prostě rovnou nahoru, což bude asi lepší. Tak. Vzdušné. Co tady? Tohle. Jo, dobrý. Tady, dobrý. Tyhle, to mi docela rozšířilo vision. A teďka musím začít stavět. Pokud chci stavět, musím začít stavět před třetí den. To znamená třetí den, čtvrtý, pátý, šestý, sedmý. Já musím každý den postavit budovu, jestli to chci. Zatím jsem teda vzal elementály a... No, jako ten scouting, že padl, je super. To nebudu říkat, že není super, ale... Já jsem doufal, že budu házet dimensku dvakrát denně. Tak, když můžu hned hodit tady nahoru. A many je dost. Ty jo, 4. Jo, a já nemám ty kouzla. Tak teď se trošku to projeví. Tady bych rád kastil něco. Tady nemůžu. Jaj. Tak, to je v pohodě.
Trošku bolí, nebudu říkat, že to nebolí. Hele, morálka negativní zafungovala. A 30 magma, to je paráda. A tady bych mohl nabrát... Tyjo, to by se mi mohlo hodit. To, protože si chci stavit ty Phoenixe, respektive Firebirdy, tak nabrát... Nabrat tady. Z dolu. To je úplně super. Tak, koupit. Hlavně Mage Guildu koupit. Zrychlíme se. Upgrade. Upgrade. Tak. Jo. Takže mám hrát. Mám, jako těch surovin je dost. A teďka bych nabral exteráky a zlato. Exteráky a zlato. Jako trošku mi bude chybět ještě, ale to dostavím, to je v pohodě. Tady jsou ty exteráky. Možná přes spodek jít nejdřív. Nebo přes vršek. Přes spodek. Tak, hlavně postavit budovu. A snad bude už double dimenska. A tohle je slabá. Ale jo, už je double dimenska, co tohle? Stormíci. Tak ještě je pátý den. Ale já potřebuji stejně zlato. Tak to tu nechám. Pixisky jsou super. A navíc... Navíc... Dáme tam po jednom. A to asi vezmu. Ale jo, armora je dobrý. Tak, fly. V vodě. No, stejně jsem. Hele, jeden ten. Magma, to asi ne, ale nesmí mi vysát moc many, to zase úplně se mi nelíbí. Tak, vrácení úderu je dobrý. Je zabije všechny, taky. Tak. No, teďka bude špatné to, že 37, a tak to je ještě dobrý. To jsem čekal horší. Tohle nemůžu vzít. Tohle nemůžu, co můžu udělat? Tak, možná nějaké marketplacy. Kdyby náhodou se pak potřebovalo měnit. Takže dobrý, mám expertní vzduch, mám první exterák. Kamení je hodně, dřeva je taky dost. Jediné, co bude chybět, jsou kotlíky, ale to pak vezmu třeba Kyklop Stockpile. To bude v pohodě. Tak. Možná bych to mohl vzít teďka. Ne, teďka ještě ne. Já se asi nechci zabíjet. 44. Kolik to ubere? 55 a já uberu. To je málo. No jo, to je 41, dobrý. A tady je ty vole helmice a další exteráček. Tak to je super. Já budu mít všechny exteráky snad dokonce. Ale dostal špatnou morálku. Dvě až pět. Dobrý. To vyšlo hezky. Hele, archery. Archery je taky dobrá vlastnost. Protože co jiného vzít než archery? Ne, já potřebuji ještě vodu. Potřebuji ještě vodu, nesmím na to zapomenout. Musím si koupit vodu. Tohle by možná šlo. Jo, tak. A teďka mám ještě jeden. A tohle půjde. Teda doufám, že to půjde. Doufám, že jsem teďka neudělal chybu, že jsem vzal těch 1000 zkušeností. Asi jsem udělal chybu, teďka mi to nevyjde, tyjo. Jo, mi to nevyjde.
Já tam nemůžu jít, abych neměl manu. A pak. No, já tam ale musím jít. Tohle bude. Tak, pak sem. Takže mám 4 exteráky. Jediné, co potřebuju, je najít kotlíky a ty jsou právě tady. Tak, a teďka potřebuju ještě nějakou. Nebo jet sem. Buď domů, ale to je na dlouho. Lepší je jet sem. Tak, potřebuju. Tady. Těch je docela dost, popravdě. A tohle jsou dobré ztráty. Tak. To znamená, teďka to můžu postavit. A teďka mám ještě dimensku k dispozici, což můžu využít. Dvě dimensky, takže můžu využít na knihovnu. Což bude asi nejlepší, protože ta je stejně tak blbě. Že to bude nejlepší. A budu se trošku foukat. Jo, tohle bude v pohodě. Tak, takže mám. Takže postavil jsem 1,27 Firebirdy a se 4 exteráky, což si myslím, že je dost masakr. Potřebuju ještě koupit magii vody, nesmím zapomenout, ale přitom zlato bych potřeboval na něco jiného teďka utrácet. Já potřebuji spíš najít ještě banku nak. Takže odkliknout tady, tady a potřebuji najít ještě nějakou banku nak. Já nevím, tady nevidím žádnou, já jsem slepý úplně. No zas nemůžu tak moc to zdržovat. Je, nemám na to čas. Tady jsou dvarven triažurky, ale jsou celkem. Ach jo. Tady je možná dobrá Pandora. Co tahle? Tahle není moc dobrá. Flagon Mills dáme. Vezmu prostě ten extrakt, ten stejně potřebuju. Oh, tak tohle zabolelo strašně. Tohle nebylo dobrý. Tak to bylo blbý. Tak archery. To asi zkusím. 9, to je dobrý. Není tady. Není tady nikde. Já potřebuji na zlato prostě budovu nějakou. Co je tady? Ještě mám jednu dimensku. Jako exterák je fajn, ale já potřebuji zlato teďka. Potřebuji zlato. Zlato. Market. Dobrá, teď si to musím rozmyslet, protože teď bych potřeboval jít na break anebo na utopii. Což tenhle break je dobrý. Tady jsou nagy a tady jsou upgradenuté nagy, což je úplně super. A já můžu nakoupit firebrady, můžu jich mít 10. Mám 5 exteráků teda, to mám všechny, to je paráda. Takže pak už bývá jenom došetřit suroviny a dostavět to. Jenže nemám moc velkou armádu, kromě těch Firebirdů, mám jenom 44 Stormů, to bych chtěl ještě nějakou Pandoru. Hradu máme stejně, ale tady nepůjdu to. Je tady jen bankanák! Ty jo, tak to jste měli tady a tady. Já jsem to prostě neviděl, no, v té rychlosti. Vy jste to určitě viděli, tak si ze mě děláte teďka legraci a na utopii nemůžu tady. Ale jako mám 29 těch magma. Oni tam sice zabijou všechny stormy, všechny pixísky. Ale tohle by nemuselo být špatný teďka na utopii.
Zase ty staty jsou dobré a expert offense armorer docela podrží. Minus dvě morálka taky, protože draci už tam nemají plus jedna, protože jsou vlastně se kombinují jako jednotky dvou měst a pak bych mohl vzít i tuhle. Ale nebudu mít prostě střelce, budu mít jenom firebirdy, což není moc dobrý. Jestli není lepší radši nejdřív break, jenže break tady, to bych musel jít znova sem. Možná přes těch 600, tady. A pak tady. Takže buď můžu jít u Topy, Pandoru a podívat se, co je tady za break. A nebo je to rovnou break Nagi. Možná zkusím tu utopii radši. 6 ptáků je dobrý. Škoda, že tam ztratím všechno, anebo radši ten break, jo. Kolik máme hradu, je furt stejně. 11 firebradů není tak moc. Radši flagan mail, flagan. Ne, risk, jdeme riskovat. Jdu na break. Na utopii teda. Řekl jsem, že jdu riskovat, a pak udělám přesný opak, než jsem říkal, že? Dobrý. Tak. OK, ten není špatný quick combat. Jo, ale já nemám štít ani, tak to je špatný ovšem. 1 až 2, takže já ti dám takhle. Tak, možná bych to chtělo udělat. Dragon Breath Exploit, že jo? Hele, špatná morálka je super. Dobrý. Tak, tohle dopadlo dobře. Tohle dopadlo dobře. 15 stormů, ale tenhle break úplně nemůžu dát. Tady můžu zabít ještě banku, nak další. Tady nebo ještě nějakou Pandoru, která je někde blízko. A tady už fakt žádná není. Tak zkusíme do toho Inferna. Dobrý. Takže 25 ice elementálů aspoň a v utopii padla husa, kterou jsem si teda nestihl oblíct. Ale to nevadí. Nepadlo nic na staty. Tohle tímhle můžu sumunovat akorát. Takže co nakoupím? Stormy. Můžu upgradenout, abych měl dalších 9 magma, no. Ale teďka už bych měl sakra stavět budovy. Už teďka to nestihnu vlastně. Jaj. Já už to teďka nestihnu. Teďka bude třetí den. Třetí, čtvrtý, pátý, šestý, sedmý. Já to nestihnu o den. Já jsem měl minulý den postavit. No. To je špatný. Ale tak dobře, no, tak to není nejhorší. Když budeme hrát delší hru, tak to není nejhorší. Teď je otázka, jestli mám jít tady přes tohle, anebo jít prostě breaknout sem. Musím si koupit tu vodu. A to teďka už mám. Škoda, že mi to nedalo žádné staty. To je trochu nepříjemné, protože já teďka... Tak já to breaknu přes ty Nagi Queen asi tady. Takže koupit vodu, tohle, tak. Takže tady se musí stavět,
Tady se musí stavět. Tady se to musí breaknout. Škoda, že opravdu nemám štít, ale se asi nedá nic dělat. Tak, ty potřebuješ dostat bles. Zabiješ toho celkem dost. Ty to můžeš foukat přes dva. Což je v pohodě. Tam ještě padla morálka, takže to byl hodně na pohodu break. Tady můžu rovnou vzít. Wow. 60. Ale nejsou tu žádní upgradenutí. Což je v pohodě. Tak. Jaj, to jsem nečekal. To mi nedošlo. Dobrá, musím to. Tady je Sword of Judgment, ten si můžu vzít a Lion Shield si taky můžu vzít. To mi hodně pomůže tyhle dva. Ale dojel jsem do hradu ještě, on už tam dojel, to je jasný. Tohle by mi taky pomohlo, to je ten stejný náhrdelník, který mám i tady. Štít mi moc nepomůže a many je ještě celkem dost, takže to by šlo. Tohle ještě vezmu a vezmu i tu. Asi ten mansion vezmu taky. Jo, a tady jsem měl vzít ty suroviny, ale tam stejně budu muset jít zpátky ještě. A musím si nabindovat jinak artefakty. 20 ličů, no jako hodí se to teďka. Mám aspoň to archery, takže jo, dejme tomu, hodí se to. Mrzí mě, že jsem nepostavil ty mage guildy o den dřív. Protože to je velká škoda, jestli to o den nevíde. Nevíde, no. 7, 6, 5, 4, 3. Prostě to nevíde. O den. Což je v podstatě, neříkám, že bych stihl hnedka triple build, ale třeba jeden bych stihl, takže to je o jeden hradně míň, což je o 5 exteráků a jednoho ještě, takže o 6 ptáků míň. No když jich budu mít pak třeba 60, tak je to 10%, což není tak moc, což je vlastně poměrně malý rozdíl, no. Ale ten pocit, když to člověk vidí, že by to šlo a nezvládl, to je takový nepříjemný. Takže tohle bude moje dvojka. Co se stalo? Ne, mně se něco, kurva. Mně se úplně to posralo, já teď nemůžu nic dělat. Tak, možná teďka. Takže jsem ztratil úplně čas jak dohoven. Ty vole, prostě jsem něco zmáčkl a je to v hajzlu všechno. Ne. Hele, golden bow. Dobře, tak to se úplně posralo ten den. Ale co jsem udělal? Dva menšny jsem zabil. Jo, získal jsem ty artefakty, ten postřeb mi může pomoct. Nepřepl jsem si na husu, mám expertní vodu, to je v pohodě. Soupeř ještě asi není na midlu. Já teď půjdu na ten side asi. A nebo, no protože jeho logický krok je jít na side a možná bych tam měl jít právě proto já. Ale já bych se možná hodilo radši. A hlavně se, já potřebuji kouzla, ne, já prostě nemám ani view air. Musím se podívat, co je tady. Tady jsou ty zemská kouzla a tady je view air, takže já bych potřeboval projet obě dvě města. Což můžu udělat, můžu tam schválně nakoupit teďka vodáky a prostě to proklikat. A potom jít. Tyjo. No možná. Jenže já nechci nechat získat anděly, ale jo.
Ale pro mě je lepší to nekro asi. Tohle žere strašně moc času se tady dostávat. A tady mám ty dva stěžení artefakty plus suroviny, což mě prostě dobře nakopne. A to asi udělám takhle. Takže já projedu hrady, abych nakoupil aspoň vzdušné elementy. Nebo možná i vodní, já můžu upgradenout na vodní, no, ale těch mám málo. Ale lepší než nic. Bude mi to stát ale 5 kotlíků, ale to nevadí, stejně teďka nestihnu ty firebirdy a pak to už to nebude. Dobře, takže nakoupím vzdušné vodní, upgradenu a pojedu přes ty artefakty, musí to udělat rychle. Tak, tady potřebuju ještě tohle, tak, teďka, takže tady. Vzduch, voda, teďka tady, vzduch, voda, tady, upgrade, vzduch, voda, tak, money je docela, no není moc, tady nakoupíme nějaké krmivo a jedu, tak, fly. Dobrý, 8, to je v pohodě. To tady. Tohle, jasně. Tak, 7, to je v pohodě. A co se stalo? Jak to, že jsem nemohl dát tu dimensku? Mě najednou zmizel celý pohyb. Já jsem dal alt s tím, že mi zbývá 150 pohybu a že hodím tu dimensku. A najednou mě zmizel ten pohyb a... Ale já jsem musel mít aktivovaný fly. Co se to zase stalo? Co se to stalo zase? Co to zase je? Já jsem normálně dal alt, tady jsem dole viděl, že mi zbývá 150 pohybů, chtěl jsem dát dimensku a najednou to zmizelo ten pohyb. Co to zase je tohleto? Nebože. No, to jsem mohl krásně, když se podíváte, jsem mohl krásně dát dimensku sem a v klidu pomalinku to dobojovat, protože bych si nechal vypršet čas u toho boje s těma drakama. Prostě co to zase je? To mě vždycky mrzí, tyhle ty blbosti. To se prostě mělo povést, tohleto... No. Teďka už mám málo many, nedojedu až na střed bez tak. Fly. Dimenska, tohle se mělo stát, hele, to je dobrý quick combat. Tak, jednička na dvojce, to taky prohodím. Jednička, podívat se, on je na středu a drží střed, aha. Hele, tady jsou archandělé. A toho dáme do prostřed. Jo, 15 archandělů. Ne, jsem mohl dostat špatnou morálku na to, co to je za blbost. Jo, nemám ani manu už. 8 Bone Dragonů, dobře. Teďka mi to tam nevíde o 100 pohybu. Nebo ne o 100, ale o kousíček mi to nevíde. Co to bylo zase za den? Já už prostě přestávám mít náladu na tohle. Já jsem měl 331 a potřeboval jsem 10, potřeboval jsem 41, potřeboval jsem 10, abych tady dojel. No, ale mám 9 Bone Dragonů, to je docela dobrý.
Je tam, je to taky dobrá. On drží střed teda, tak já možná pojedu na ten side radši, když už ten drží střed. To je lepší asi. Protože co teď, než tady strávit den tím, že budu brát další hrad. Ach jo. Takže z Bretonie jet do strany. Můžu prodat artefakt. Ne, postavit tam, ale musím stavit i ekonomické budovy. A tady musím postavit tohle. Dřevo a kamení toho bude určitě potřeba hodně. Takže prodat něco rovnou. Jo, prodat něco rovnou. Ne, nejdřív postavím si. Nejdřív si postavím Town Hall, ať to vydělává. Tady postavím tavernu. Takhle. Podívám se, kde je, to je v pohodě. Tady má pro mě smysl brát extrakt na anděli. No, těžko říct. Ne, co to zase je? No, štěstí to bylo jedno. Má pro mě smysl, má, protože anděl mi zvýší morálku. Tak, knihovna mi zvýší penis. Hideous mask, dobře. Co? Dostal kornáč. Normálně jsem dostal kornáč v tomhle, tak to je masakr. Tak to je masakr, ale úplně. Lol, tak to je... Já jsem dostal kornokopii. Ve Warrior's Tomb. No? Takže dobrá, morálka je jaká? Špatná teďka. Ale měl bych... No vlastně já kombinuju 1, 2, 3 rasy, což je minus 1 a ještě minus 1 za nekro, to je minus 2 a ten zvedne minus 1, takže vlastně pořád budu mít minus 1. Aha. Tady trak, oni můžou být slušní, jenže teďka mám minus morálku. Teďka mám vlastně dočasně, to je špatný. Takže bych měl možná nejdřív jet do boje schválně někam tady. A pak to hodit teprve na ty fair dragony, jo. Tak, kornokopia je super, to budu pak měnit za dřevo, za kamení. Jenom potřebuji vědět, že mám dost marketplaceů a chybí mi ještě jeden marketplace tady, abych měl 6. Takže jeden marketplace a pak stavět další budovy. A to je teďka nový týden. Nechci, co se děje. Tak, teďka hodit to sem. Nechci, ať si jdou pryč, šampioni jsou. Tady bych musel hodně jet takhle, ale mě se to vyplatí. Protože je nový týden. A nabít si stáje z kraje nového týdne. Dobrá. Tak, teď ještě hodit jedno. Hele, on dostali morálku nebo co? Máme tam štít. Kolik? 43? To ne. Tak, tady. Radnice, tady je tohle, citadela, dobrá, nestihl jsem úplně všechno, ale to nevadí. Mám tady další utopy a nabil jsem si ty stáje, což je v pohodě. 100 monků, 50, tak to jsou dobré pandory, tyhle. Tyhle jsou dobré. To jsou dobré pan.
Pandory. A tady stavíme co? Oltář myšlenek. Oltář myšlenek, tady taky. Tady Blacksmith. Tady level 1 Blacksmith, což... Jak jsme na tom? Mám silnější armádu i hrdinu, takže to je dobře. On na tom asi ještě tak dobře není. No jo, jenže za Inferno se dobře hraje, že on vybral extráky na devily, už to vidím, on nemá obsazené, takže on jenom nemá vykoupeno, ale to bude brutální. Mít ty devily, to bude brutální. A já jsem to prostě nestihl do konce třetího týdne. To mě mrzí, kdybych aspoň jeden build měl, aspoň tady, tak bych se cítil mnohem líp. Takže vezmu tohle, vezmu exteráky a doufám, že dojedu do hradu. A nemám dřevo, ale můžu měnit všechno za dřevo, abych stavil dost budov dalších. Tak, a Blacksmith, Mage Gilda, oltář myšlenek třeba jindy. Tak, a tady můžu dát vlastně Golden Bow, by nebylo špatné dát. A teďka ten bude foukat přes dva někam sem. 17, což tady není úplně špatný, ale myslím si, že to dokážu zahrát líp. Co, kam jdete, nechoďte mi na to. A tam se moc nelíbí. Tak, tady to jsem zahrál skoro hůř, možná úplně hůř než Quick Combat. Tohle nechám tak, 25 mnichů. To jsem myslel, že bude lepší. Aha. Tak to se zatím úplně nepovedlo, ale tohle je nejsilnější. Nechoďte mi tam. Dobrá, tohle byla dobrá utopie, no moc jsem toho neujel. Co je tady? Asi nic. Tady taky nic moc. Škoda, jsem nevyužil ten pohyb, no. Budovy rozestavy nemám, ale potřebuji další dřevo. Takže tady postavit Blacksmith, tady taky. Tady je radnici. Blacksmith, radnice, taverna. Blacksmith, radnice, taverna, Blacksmith. 20 dřeva minimálně. Takže zase teďka síru všechno projet za dřevo klidně. A co mám dobrého? Tyhle dva itemy jsou dobré. Kniha vody, budíš, no. Musel jsem vyhodil jsem ty magma, no. To je trošku mrzí, ale já bych je stejně nepoužíval pak. Vyhodil jsem stormy, pak vyhodím ice. Tak, to znamená, tady dáme tohle. Tohle bude moje jednička, ne, tady tohle bude moje jednička. Tak, co je tady? Necklace of Swiftness, to není špatný. Tady je ampulka, to taky není špatný. Podíváme se, kde je. Ten mi v ničem nebrání. Takže zkusíme exteráky na anděly. Ne, many je, už many už není dost. Není dost many. Takže tohle ještě můžu sebrat, ale teďka musím jít sem. Teďka potřebuju 20. Takže tady. Tady. Ale já stavím úplně jiné budovy, než jsem říkal, ale to nevadí. Něco stavím. Takže hlavně, že si doplním manu, to je v pohodě. Uf, uf, uf.
že vydělávám, to je taky super. Tady mi to nevyšlo teda. No v podstatě v téhle site je hlavní dvě utopky, knihovna, a tam ještě třetí utopie vlastně. Teďka v tomhle peči přidali třetí. Takže můžu zkusit ještě něco dalšího klidně. A tady je taky utopie. To budu potřebovat. A... Ne, já jsem říkal, že potřebuji blacksmith, že potřebuji ty ekonomické budu vystavět. Capitol, castle. A kam jet? Jak to, že nenášel jsem ještě ani jednu Pandoru na anděli. To je škoda, tohle by... Tady nějací adepti jsou na tohle. Nebo složit elixír pro kvůli Fenixům by nebylo špatné. Hele, kniha vzduchu. Já nemám kouzla, tak jdu na knihu vzduchu. To bude asi priorita teďka moje. Jo. Tak, jdem. Tak. Dobrý. Tak, nejde na mě, ne, tam nejde někam na bok, to je v pohodě, tři mniši jsou v pohodě. Stanu jich 25. Jaj. Dobrá, tohle není úplně nejlepší, se riskneme to, jo. 170, 320. Tak, to dopadlo dobře. Tady. Tak, a zpátky. Zpátky sem a teďka ty ekobudovy, to znamená blacksmith, tady city hall, tady castle, co tady, taverna, tady blacksmith, tady nic, dobrý. Takže získal jsem kouzla a získal jsem hrad tenhle, což je dobře. Všechna kouzla nevyužiju, ale můžu si vzít azurového draka, což mi teďka nepomůže. A co tyhle pandory? Tahle ne, tahle možná, ale tady se asi vracet nebudu. Takže spíš vezmu asi tu ampulku nebo někam úplně jinam. Suroviny dochází. Já budu potřebovat ještě hodně. Potřebuji City Hall, tady už mám. Capitol, City Hall, Capitol je v pohodě. Town Hall, to jsou v pohodě. Tady City Hall. Takže teďka bude fáze, kdy budu stavit vlastně jenom za zlato, ale tady musím postavit blacksmith. A mezi tím můžu zkusit tuhle Pandoru, tuhle. A podívat se, co bude tam dál. Bude asi nejlepší pro mě teď. Tak, to znamená, tady potřebuji blacksmith, tady nic, a teďka city hall, town hall, capital, tady nic, tady city hall. Podívat se, všechno v pohodě. Tam jsou nepříjemné ztráty, ale asi se nedá nic dělat. Takže takhle. Cože, mi to ještě vzal anděla. Jsou za to jenom zíloti, tak to je katastrofa. Nechci zabít haspidy, krusejdři, cože. Tak nic, no. Tady je utopie. Tady jsou nějací ptáčci. Tak, ty budeš foukat přes dva, na koho budeš foukat? Na anděla. 6, to je v klidu, hele, tady je. Hele, teď mi to zase nepíplo, všimněte si, píplo to jenom jednou na jedné vteřině, ale já jsem ještě zmáčkl dvojku, takže ještě jsem to stihl prohodit. Ani nevím, co v té utopii bylo. Nic moc, no. Mám ty sandále, to je aspoň něco. Ale že bych složil... Dragon's Father, ne, na to nemám ty dva prsteny.
Co je tady tohle? Horda, to není špatné. Tohle taky, tohle taky. Takže udělal tahle knihovnu. Dostavět teďka. Ekonomické budovy mám, takže tady potřebuji už jenom pyre, to je v pohodě. Tady nic, tady mám všechno. A tady taky blacksmith. Ale já bych chtěl ještě vlastně castle a hlavně to, jo, Vault of Ashes. Aha, a to budu potřebovat strašně moc. Já musím přemýšlet, co prodám. Já budu potřebovat už prodávat artefakty, budu potřebovat i kotlíky. Takže ty štíty budu prodávat. Ty jo, nestíhám. Je se bezpečí sem, dobrý. Nechci, ale powerličové. Ach jo. To je těžký boj, ale asi to musím vzít. Pondragoni, tak to je lepší. Cože, ne, ne, jak to, to prostě je úplná blbost tohleto. Zrovna teďka dobrá morálka, až špatná morálka, no, tady, dobrý. Už nemůžu, tohle vezmu, jo. Tak, tohle je v pohodě. Osm dreadů, on to je slušný. A tady, ale není dobré zůstávat. Artefakt smerchant a musím prodat. Tohle. A stavět. Pyrek, takže nemůžu. Co tady? Blacksmith. No, tak jsem nic nestihl postavit. Ale nevadí. Takže vzal jsem knihovnu. Vzal jsem Pandoru na Dreadknighty a na Bone Dragony. A tady na ten castle teda asi nic, no. Ale tady ještě tohle potřebuju. Co potřebuju prodat? Vampire Cloak, jasně. Mám dvě ty Plate of Dying Light, takže jedno prodám. Ty náhrdelníky, ten čepec. A už potřebuju postavit, už potřebuju tady ptáky, tady mám ptáky, tady. Takže mám všude, potřebuji jenom Vault of Ashes postavit ve všech hradech. A upgradenout ptáky bylo úplně nejlepší, ale jako můžu to udělat, upstřed i kamení, jo. Takže přívěsky, jedno Plate of Dying Light a čepec. Přívěsky, Plate of Dying Light, čepec. Už je sedmý den, no. Vault of Ashes. Co tady? Tady. Estate maximálně. Estate. Tady barracks. Tak a prodat. Tohle. Dobrá, to zatím stačí. Tady. No zůstal jsem v takové pozici dost riskantní, ale chtěl jsem nějak doklikat ten tah. Chci vzít tuhle arénu. Možná znova tuhle. Takže castle jsem nepostavil, ale Vault of Ashes, jo. Tady už zpívá jenom upgrade note a mám dost surovin, jsem to vyměnil docela dobře. Tady city hall, to je v klidu.
Tady začnu stavět teda koho z dragony. To je v pohodě. A tady si postavím stáje. Takže vezmu arénku, exterák, knížku, druhou arénku. Pak to potnu na stáje. Hele, ještě by možná mohl postavit tady tohle. To je docela masakra. A to asi zkusím. Vystavit ještě tam jeden konflux. To by nemuselo být špatné. Jo, já to zkusím. Tak, kde je? V pohodě. Takže tady. Nechci ztratit. Tak, tady je taky arénka. Tady je utopie. Tady, když zajedu, tak mi to těsně nevíde. To je blbý. Ale on na mě nemusí jít hned teď. Ale má arciďábel, na mě půjde, kdybych tady zůstal. To je blbý, takže... Stables. City Hall. Castle. A tady teďka třeba upgradenout. Ne. Tady jsem chtěl ještě stavět. Takže ještě můžu jít tady na utopii a tady arénku a plus 10 spell power, ale možná bude pro mě i pak lepší mít prostě ten to plus 4 plus 4, tohle. A on má teda arciďábly, no. A já si upgradenu Phoenixe, už budu jezdit asi jenom s Phoenixem a tu armádu tady nechám. A potřebuji ještě postavit Ford v tom posledním konfluxu. Tohle taky nemusí být špatná Pandora. Může být dobrá vlastně. Takže tady chci postavit Ford. Tady chci postavit mauzoleum. Tady chci postavit tavernu. Tady citadelu. Tohle, takhle. Něco prodat. Tady to bude Inglite, no to je asi jedno. A musím teďka už hlavně jet Bretonia. A chyba. To je chyba. Já jsem zůstal v dosahu, mě nezůstal pohyb, takže teďka jsem prohrál. No nevadí, no. Tak jsem si aspoň vyzkoušel. Protože tohle je sice fajn, je mi 41 Phoenixu, ale on uvidí, že má větší armádu. Pojede tam a prohrál jsem. Ach jo, to je chyba. Já jsem... Tady to špatně udělal, já jsem neměl házet tu první dimensku, měl jsem jít po cestě a hodit pak jenom až tu další. Možná na mě nepojede, no, ale spolehat na to je těžké teda. Takže tady 7, 6, 5, 4, 3, 2. Takže mi to nevíde zase, jsem začal o den později stavět. Aha. Dobrá, tady postavím Town Hall. A tady Hall of Darkness, jasně. Tady teda je víceméně všechno. Tady taky a tady taky.
Takže nedal na mě, dobře, takže já můžu jít klidně i na jeho hrad. Ne, on ho brání, ten hrad. Ale já to můžu využít k tomu, abych jel co nejdál dopředu. Jo, knihovna, paráda. To je to, co jsem chtěl. Knihovna, tohle. Nechci. Mám Pyre Lordi jenom, cože? Aha, tady to už je o ničem. Taky. Taky. Tak, to je prostě na prodej artefakty. A Vampire Lordy klidně můžu. No. Ale knihovna je dobrá. Knihovnu jsem sebral. Tady je ještě i nevybraná utopie. Tady. Tam bych se teoreticky mohl dostat. Tohle může být taky slušná. A navíc já potřebuju ten Ring of Oblivion vlastně. Aby on nemohl dávat sacrifice. Takže já pojedu teďka z Nekropolisu si sem. A nebo, ale já zase nechci riskovat, že by na mě dosáhl. To je možná lepší jít nejdřív normálně rovně na ten hrad. A co teda musím postavit? Tady nic. Tady nic. Tady castle. Castle a draky. Jo, ten je někde jinde úplně, tak to je v pohodě. Takže tady postavíme draky. Tady postavím castle, když mi to dovolí suroviny. Tak. Tady postavím tamhle. A tady Mage Guildu. Krucinál. Jasně, vemu si klidně. Nejdřív teda na ten hrad asi. Dobrá, 8 Dread Knightů je v pohodě. Něco tady z toho. Ne. A tady je taky utopie. Takže utopie a ten... Kde jsem viděl ten prsten? Tady Ring of Oblivion. Ale zároveň by se mi líbila i ta arena a knížka země. A co bych ještě potřebuju? Vzduch mám, orb vzduchu mám, vodu mám. To je asi to hlavní. Ogrefist nepotřebuju s Phoenixema. Se hraje bez toho. Takže potřebuju upgradenout draky. A to potřebuju další milion kotlíků. Takže já budu muset něco prodat. Zase jednu knihu ohně můžu prodat, tu mám navíc. A nějaké ty základní artefakty. Sword of Judgment mám taky navíc. Asi vezmu utopii, knihu země a arénu. Tak. O cože, 5 Ghost Dragons, jste se zbláznili, ne? Ale nechci ztratit toho. Tak uděláme nějaký summon. Aha. Ztratil jsem stejně. A
Ale tady je další knihovna. Tady můžu koupit ten ring, takže pro něj nemusím jet. Tohle si ještě. Tak, teďka sem, sem, sem. Tady nic, teďka tady. Tohle, jasný. Co tady, marketplace, jasný. Tady, Altar of Fire. Dobrá, takže jsem teďka upgradil Dreadknighty, to je v pohodě, protože stejně upgradenu když tak další den a jsem červený. Že bych ještě stihl zautočit tento týden, protože bohužel tady mi to nevíde postavit ty ptáky. Tady můžu postavit radnici. Já mám 2800, to bych možná mohl dojet i na jeden zátah, ale teďka bude teprve šestý den. A šestý den chci vzít ještě knihovnu. Doupgradeovat jednotky a sedmý den bych chtěl vjet, abych první den udělal Red Rush. Takže mám vykoupené jednotky, mám. Můžu obět exteráky eventuálně. Tady jsou tři, to je šest ptáků a tady taky tři. To je devět, to bych měl udělat. Tak ale první priorita bude jít do té knihovny. A upgradenout Ghost Dragony. Takže musím prodat artefakty, musím prodat tu jednu knihu, jedny boty a Titan Gladius. Jednu knihu, jedny boty, Titan Gladius a nějaké drobnosti. A jo, jeden Sword of Judgment. Tak, takže prodat jednu knihu, jeden tohle, tak, dobrá, to bude stačit. Takže na Kolokastelus, tady můžu postavit tohle, tady můžu postavit tohle. On co, ne, on jde někam do rohu, to je v klidu, ale tohle jsem neměl dělat. Tak. Dobrá, můžu ještě teďka něco udělat. Sedmý den oběd, ty. Jasně, asi. Vezmu armádu na upgrade do toho hradu, do toho nekra. Dobrá. Takže sedmý den objedu tyhle tři exteráky, vezmu armádu a musím vyjet aspoň kousíček směrem na něj. Abych první den tam dojel do toho hradu. A mám tuhle knihovnu, mám tuhle a tuhle. Já mám všechny tři knihovny z Midu a on dokonce tuhle nemá, ani si myslím. Nějakou arénu ještě, koloseum, ne. Mohl bych vzít možná ten... Ne, to asi je blbost. Já to prostě normálně vezmu, aspoň sem popojet někam. Takže vyberu tři exteráky. A ještě nějakou armádu nakoupit, asi to nemá smysl. Možná ty stormy, abych si mohl castit protection from air, to by možná nemuselo být špatné. Takže tři stormy, tak. Teďka na jedničce potřebuji Ring of Oblivion, tohle, místo toho možná minus dvě lak. Tady, tři, teďka do nekra, upgrade. Tohle nákup. Jo, sakra, ještě upgrade tady. Nekro. Tak. A teď jet do Castellus. Ne, a co nejdál? No,
Tak jednou jsem tam trošku zazmatkoval klasicky, takže jsem musel hodit o... To by se mi mohlo vymstít, no, 400 pohybů, já jsem musel dát ještě jednou... Ne, o 200 pohybů, já jsem měl předtím odportovat zpátky do Konfluxu, abych upgradil těch 9 ptáků a ne hned do Nekra. To byla chybka. Navíc teďka už nebudu mít stáje, protože je nový týden. Hele, to se nějak seklo. Jo. No, to bude hodně natěsno, jestli to vyjde, ale mohlo by to vyjít. Ličové jsou celkem k ničemu, to asi propustím a nechám si tam ještě jednoho z ty stormy nějak rozdělit. 50 Phoenixů, 24 Ghost Dragonů, ale to není zase tak moc popravdě. Ale prostě mám vykoupeno, akorát škoda, že to všechno bylo o týden později. Tady jsem to úplně rezignoval na to stavění. No, tady jsem mohl postavit citadelu, ale to nevadí. Já musím jít opravdu rovně sem, hodit dimensku sem a jít tam. A ještě jaké itemy si můžu dát? Ty prsteny jsou akorát. Spell power si myslím, že bude lepší tohle než spell power. Ale zase vzduch s orbem, jo, určitě musím mít naklonování vodu. V zemi teoreticky nemusím, ale zase oživení by se mohlo hodit. Berserk imunitu mít nemusím. Teď je otázka, jestli... Kdo má no, silnější armádu? Je otázka, co mít, jestli nedat, neskusit knihu ohně. Takže tohle radši propustit a rozdělit je. Takhle. Tak, tak, tak. Takže sem. Sem. Mně to nevyjde. Jo, mně to vyjde. Vyšlo mi to. Dobrá. Takže tohle je moje jediná šance. Místo něco, že bych tam dal třeba orb na vody. No, orb na vodu. Orb na vodu, jestli by nebyl lepší. Asi ne. Ne, začala bitva špatnou morálkou, chápete to? Dobrá, on mi snížil spell power o 10, on má Plate of Dying Light a já jemu o 5. To je ale vyrovnané celkem. 38, 36 je, to má lepší, skoro o 10. A já si myslím, že tohle bude v pohodě, 24 Ghost Dragonů. Je docela dost. 50 Phoenixů, ale minus 3 morálka je špatná. 61 Ifrit Sultánů. Démonů moc nemá, vampíry taky, to je celkem o ničem. A nemá věžky. Je, tyhle, to je taky dobrý, že má jenom jednu. To teda dala docela dost škod. Jo, ale já nemám elixír, on má elixír, protože já jsem si kvůli tomu nechal ty jiné artefakty. To on tak se taky projeví. A já nemám dispel imunitu. Takže on si dal hnedka ochranu. A já tím pádem, pro mě nejlepší je, když si dá ochranu dát prayer. Protože budu určitě začínat příští kolo, i kdybych dostal špatnou morálku. A já ochranu nepotřebuju, protože já si to rozdám těma stormám a tu ochranu. Přemýšlím, jestli vyjet hnedka, zablokovat bránu. 17 Red Knightů. Takže já si hodím tady ochranu a tady. A tím pádem to nemusím kástit. Což je dobře. A on nebude moc dávat sacrifice, takže ty devily nějak budu schopen snad zabít. Ty budou nejtěžší, no, že to jsou fakt silní. Tak, zablokuju mu tu bránu, nebo ne, asi jo.
přece jenom se mi hodí, když pozdržím ty Dread Knighty a ty démony, kdyby náhodou chtěl hned bojovat. A můžu rovnou jít ale dovnitř, mají 14, mají 13. Ale tak on si dá pak taky určitě prayer, takže teďka bych tam akorát zbytečně stál v tom příkopě. To asi není úplně můj cíl. No bude to hodně o té morálce. I o tom minus luck, to máme oba dva minus 2, protože já jsem... On mi chtěl dát Age of Empires. A kdo dostal bad luck? Moji Fénixové, ale stačilo to na to, aby zabili všechny Ghost Dragony, takže to je v pohodě. Takže to byla dobrá výměna pro něj, pro mě, to se mu nepovedlo. Jeden Fénix za 5 Ghost Dragonů a nedostal Age a zmizela ta mrtvola. Jo, takže vlastně já nemůžu oživovat, já jsem říkal, že můžu oživovat s magií země, ale já nemůžu, takže jsem si vlastně nakonec radši měl vzít ten orb toho, ten orb na vodu. A tohle je solidní damage, já můžu zabít klidně všechny bouny, nebo zkusit age na ifrity, a tohle mi dají strašně silný retaliation, jenže zase teďka mám tu výhodu, že mám prayer proti no prayer, takže mám vlastně plus 4 útok, plus 4 obrana navíc oproti němu. Když to on nemá. Možná bych měl zkusit hnedka zaútočit. Další kolo zaútočit na ty. Ale já bych spíš možná měl klonovat a útočit klonem. Já budu i tenhle se může vrátit. Ten Ghost Dragon se může vrátit. To je v pohodě. Možná využít prostě toho. A nebo ty ifrity, ne? Nebo ty jo, já nevím. Jako many má dost, on pak může dávat sumony. Má přece jenom o 100 many víc. Jako to je risky. Samozřejmě, kdybych viděl, že dám age tomu arcidiáblovi, tak jdu zaútočit takhle a další kolo začnu a půjdu zaútočit takhle. Jenže já nevím, jestli se to stane. Nic to pravděpodobně nestane. A pro mě je pořád lepší dát radši klon. Zaútočit klonem, protože pokud s bedlakem jsem dal 1600, tak ten plný damage by byl 3200. A ten klon sice nebude mít prayer, ale pořád dá víc než útočné kouzla. Aha, on nedá za stolik. No, do devilu, že jo. 800 pade. Nebo... Jako tady dám 800 pade za 12 many a klonem dám teda víc trošku. A nebo si dát ještě štít nejdřív. Nebo si dát nejdřív štít 5 až 7, ale to je dobrý damage. Já to asi využiju, já tam nalítnu hned. Já dám štít. A já tam prostě hned nalítnu. Ty vole jo, já jsem nedal bedlak a on dal. Tak to je bomba. A teďka. Takhle to má být, tak to jsem chtěl. A využil jsem vlastně toho, že já jsem měl prayer, měl jsem plus 4 plus 4, když to on ne. On to teďka může dohnat, ten prayer, ale ten damage už je napáchaný. A tohle bylo klíčové, že on dal bad luck. Ale on nedal za stolik do toho štítu. On by dal 700 místo 360, což je pořád míň jak polovina toho, co jsem dal já. Ghost Dragons, no, to taky není špatný. A hlavně ti Fénixové jsou docela chránění. No, škoda, že jsem tam nejel rovnou těma Dread Knightama minulé kolo do toho příkopu, teďka jsem mohl jet. A ochranu mám. Tak ještě dám další. Jo, to si myslím, že bylo dobré, ale nemůže oživit. A najednou jich je o 10 míň.
tyjo, další bedlák, ale tak tady to je celkem jedno, ty mi dali 300 místo 160, ale hlavně to nechápu, teď on si zablokoval útok do těch Phoenixů, já jsem spíš čekal, že tam bude chtít jít těma démonama a pak i Fritama. Tyjo, dostal H na démony, tak to asi moc nepotěší. Tak, kolik ubírá příkop? 70, tak to je nic. A začínám další kolo, nemám špatnou morálku. Můžu zabít všechny ty démony, tyjo, to je bomba. Takže teďka můžu buď klonovat, nebo mu snížit nějak útok. A že by neměl vodu, proč nedal prayer? A nebo prostě ten klon bude možná nejlepší. Ale já riskuju, že když klon dostane špatnou morálku, tak je to... Je to blbý. A nebo si dát bless. Ne, bless mi zvýší damage třeba o 400, ale ten klon mi dá mnohem víc. A nebo mu dát meteority nějak, ale to asi ne. A nebo se přemístit sem. A nebo takhle. Zabít ty vampíry. A když teďka zabiju ty vampíry, tak bude moct projet Red Knight. Dobrá, já zkusím ten klon. Dobře, teď jsem dostal já bedlak, tak to nebylo nic moc. A tím klonem teďka můžu zabít možná ty démony, když oni mají půl, ale tak ty zase budu moct zabít kdykoliv jindy. Možná lepší. Taky bedlak, tak to se mi moc nepovedlo teďka. Ale ten klon byl dobrý, ten klon zabil 2100. A teďka můžu popojet. Jaká byla výměna? Dread Knight 500 za 300, tak to není zas tak úplně. Ale pořád je to dvakrát tolik, takže to je v klidu asi. A možná bych mohl jít dopředu, abych střílel zaplno. To mi bude pro mě asi lepší střílet zaplno. Takže on dal... Ne, on ještě nekástil toto kolo, on ještě bude kástit. Ale tady to on zablokoval a proč jel do příkupu? Dostal hnedka dva vampíry dolů. Jo takhle, on chtěl dát meteority. Tak to docela bolí. Tak zas dobrý je, že když mám tu knížku země, že si můžu dát Protection from Earth, tak to je asi nakonec docela chytré si nechat tu knížku. A tady na něj nebudu moc útočit, takže to vlastně to nebylo špatné z jeho strany teďka. To bylo docela dobře zahrané. No. A teďka já můžu... Jak to bylo? Kolik dali ti vampíři? Vampire Lords dali 280, takže pro mě je o ničem dát mu 280, když on jenom na vrácení úderu. Aha. Když jenom na vrácení úderu vlastně se zregeneruje. To je blbý. Tak tohle kolo bylo teda lepší pro něj. Zase dostal dvakrát bad luck. A musím si dát asi Protection from Earth, protože tohle je špatný. Ty meteority byly hodně bolestivé. Tisíc. Moje dávají 800 pade. Tisíc, ale co je lepší pro mě, chránit se tisíc, anebo mu dát, že ten klon dá hodně, ten klon dá pořád víc.
Je těžká situace. Těžká situace, ty jo. Jako každopádně oni musí od sebe, ti dva. Protože jinak to je... A ten má H už poslední kolo, takže radši ho možná sejmout, protože pak bude mít kolik života. Bude mít hodně. S elixírem bude mít 4, 6x4, 4, 5. Takže teďka ho ještě můžu zabít na jednu ránu. Když to pak už ne. Takže zase já bych chtěl využít ten damage trochu líp. Dobrá, já si dám protection from earth a zautočím do těch ifritů. Ty podletíš takhle. Kolik, takže kolik? Phoenixy zdají 1700 za 400 a Phoenixové aspoň nedostanou fire shield zpátky, protože jsou imunní vůči ohni. Ghost Dragoni dali 460 a démoni 180, což je dobrá výměna, zvlášť ještě démoni dostávají vlastně teďka skoro ještě dvojnásobek díky tomu, že mají ten age. Oh, ne, on na to přišel, že má zkusit dispel imunitu, tak to je špatné hodně. Tak to je hodně špatné, on mi teďka zrušil všechny kouzla a to asi vyhraje, já jsem zapomněl tu dispel imunitu. Tak to asi vyhraje teďka. Tak to je konec. Tak to jsem měl dát radši klon nebo něco. Já jsem si to neuvědomil, že on to může zkusit i takhle v průběhu boje. To je špatný, no, to je konec. To už dávají teďka dvojnásobný damage, když tam není štít ani nic. To je konec. To je konec, no. Najednou to prostě... Takhle to pohrát. Dispel imunitu jsem neměl. No jo, on teďka toho využívá, protože prostě ten damage je najednou úplně někde jinde, když nemám prayer ani shield. Já už ani nemůžu dovnitř, tady ten taky ne. To je konec. Najednou prostě z té armády už nic nezbylo. Na to doklikám, ale to je... Já jsem možná od začátku... Když jsem věděl, že nemám dispel imunity, tak jsem od začátku místo toho, abych vsadil na to, že si dám ten prayer a shield a že půjdu dopředu, tak jsem měl zůstat stát a jenom klonovat Fenixy a posílat ty klony. To asi bylo lepší. To je prostě špatný už. Teďka už ti vampíři mi vadí. Jo, 148 summon, no jasný. Že jo, to využije na vrácení úderu. No jo. Dispel imunita. Sice dostal bad luck na všechno, ale prostě to stačí úplně. Teďka už ten klon nic nedělá. Ach jo. A jo, meteority.
teď vyjede ven z brány, že jo? No jo. Takže dispel imunita to prohrála. A nebo takové ty těsné momenty, kdy prostě o den mi nevyšel ten build na Phoenix, protože tady bylo vidět, že kdybych jich měl o pár víc, tak ten damage by se nasčítal. Dobrá, ale dobrá hra, aspoň jsem si to zkusil a vlastně to mohlo vyjít úplně snadno, kdyby pár detailů bylo líp vychytaných, kdybych měl tu dispel imunitu nebo trošku víc Phoenixů. Já jsem měl asi od začátku jenom počkat a jenom dělat hit and run prostě s tímhletím, tady se mohl úplně krásně takhle. A co on by udělal, že jo? On si dal protection from air. No. Já si dám ochranu takhle. Vlastně teď na to koukám, teď to je... To byla vlastně neprohratelná hra, já jsem ale zvolil špatnou taktiku. Jo, aha, já jsem si před tím zabráním, ale vlastně nezabráním, protože já teďka můžu foukat přes dva dokonce. Ty jo, teď to byla úplně vyhraná hra. Já jenom tím klonem jsem ho úplně zlikvidoval a teďka bych zase šel zpátky. Dobře, když jsem dostal špatnou morálku, tak ho můžu teleportovat. Jo, počkat, teď jde tenhle vlastně. No, dobře, tak co on dal? On dal shield, že jo? A já si ho můžu klidně teleportnout zpátky. Ale ani nemusím, já tam můžu úplně v klidu zůstat, to je úplně jedno. Já udělám takhle klon, tak. Teďka zabiju co? Klidně Dread Knighty. Dobrá, tak jsem nezabil. No, tak docela to jako dává nějaký damage. Když jsem teda dostal tu špatnou morálku, tak se to docela nasčítalo. Ale stejně si myslím, že... Aha, špatná morálka na to. A on neměl vodu. Mhm. Takže on teďka udělá summon. Tohle. Využije navrácení úvěru. Tak možná jsem přece jenom neměl klonovat teďka a měl jsem toho Fénixe teleportnout domů, protože teďka už jsem je po ně přišel, že jo. Což nebylo úplně nejlepší. Aha. Už zbyl jenom jeden, no. A tak to vypadá, že on by to nakonec asi mohl vyhrát takhle, tímto stylem. Že přece jenom já teďka bojuju bez štítu, on má štít, takže ten boj není dobrý. Tak ještě jednou. Tak, to je zajímavé, že jsem teďka nedostal tu špatnou morálku. Ale dobrá, takže hnedka klon, wait a hnedka na ty devily. On dostal špatnou morálku, jede ho Ghost Dragon, on si dá protection. Dá si wait, já taky.
Taky. Bloknu bránu, všechno to počká. Já to tam nějak rozjedu, dám si ochranu na tyhle dva hlavní oddíly. A ono v podstatě co? Může různě rozestavit. No asi dopředu nepojede, když pojedu ještě jako z dragoni. To je asi blbost. Takže obrana. A já teďka. Ještě pojede můj Fénix i můj ten, takže já pojedu tady. Teďka co on? Tady jsem udělal chybu, že nechci, aby utočil přes dva, tak ale já to prostě nemůžu zabránit, že ten Fénix tam pojede. Nemůžu tomu zabránit. Tak a tenhle začátek prostě musí být vyhraný pro mě. A teďka stačí jenom, že poletím zpátky. Takhle. On si dá ten štít. Zaútočí. Já si dám znova klon. Vrátím se. A tím klonem můžu klidně dorazit ty devily skoro celé. Tak. Co on? Dorazím toho? Ne, nedorazím. Takže já můžu jít možná trošku dopředu, ale se asi neoplatí. On se zregeneruje 50 životů, takže on tam zůstane. To já nezabiju ani 50 životů. Takže já budu střídat možná tak do těch vampírů. Co on? Nic. Teďka může jít na konci kola, to není špatný nápad pro něj. Tak, já sice můžu udělat nějakou výměnu, ale tam je tolik nepomůže. Tak, a ještě může jít sem. A teďka zabít 10, anebo 5 až 8 Phoenixů. Můžete zkusit takhle. Takhle. A teďka co já? Já zase můžu udělat klon. Možná ty vampíry. A klon dostal špatnou morálku, což se mu hodí. Protože on teďka může zkusit třeba ty meteority. Meteority. A nebo to je z jeho strany nejlepší. Asi ty meteority budou nejlepší, protože on prostě potřebuje snížit efekt i toho klonu a klidně na konci kola zabije. Tak a já dorazím ty vampíry. A on teďka tady může začít v podstatě docela v klidu řádit. Zabije ty stormy. Ta výměna pro něj není špatná, protože má štít a já ne. Takže já to musím akorát zabránit, aby to pro něj bylo efektivní. On může vyjet ven, to pro něj lepší. Bude střílet, bude tato. Já nebudu se pohybovat tak. Ještě jedu já. Já mám tady. A on na konci kola zabije ten klon. Tak. A co já teďka? Dobře, takže mi oslabil klon. Ale musel se tu postavit takhle přes dva. Dobře, tak co kdybych předstíral, že se nepostavil takhle přes dva? A já si dám taky štít teďka. A prostě půjdu jenom. Do těch ifritů. On co udělá? Tak on udělá znova meteority. Tak, zablokuje storma.
Já pojedu na ty ifrity. On se prostě bude snažit umlátit ty fénixe. Tak, jenže ten Dreadknight může jet ven asi stejně teďka. A nechá otevřenou, ne, nenechá otevřenou bránu. Tak, já teda budu předstírat, že to nejde útočit přes dva, jo? A když si dám teďka ale ochranu země. Nevím, jestli jsem to neměl dát předchozí kolo. Tak zabiju ty Ghost Dragony. Ne, nezabiju. Takže on teďka nemůže dát ani meteority. A tak on začne dávat sumony, že jo? Si počká, co můj Ghost Dragon udělá. Začne zabíjet jeho Bone Dragony. On ještě zkusí... A dostal, dal Age, aha. A teďka okamžitě půjde do těch... Tak, takhle jsem je zablokoval, aby tam jít nemohl. Tak, jedou ven. Konec kola ještě stihne seknout. No jo. Takže on přece jenom zestárl ty Fénixe. To se ukázalo jako docela funkční. A já můžu ale taky útočit meteoritama. Ale já potřebuji spíš zabíjet ty sumony, jo. Aby si hlavně nedal protection. Tak to nezabil, takže ten se schová. Udělá další summon. Tak. A já potřebuju co zabít. Oj, double damage. A nezabiju toho arcidiabla. No. Ha, to je špatná morálka. Dost rozhodující. Takže to vypadá, že on ještě má solidní šanci. Co on by teďka kouzlil? Asi pořád už jenom summon další elementy. O stárnutí na ty. Na ifrity. Tak to je dost nepříjemné pro něj. Takže na to zase tak vyhraná hra teda rozhodně není. Právě naopak se mi zdá. Tady spell imunita byla asi skutečně zásadní, protože tenhle styl hry, kdy on vlastně vyletěl ven,
Nefunguje tak dobře. Já myslím, že bude lepší. A ono to na jednu stranu ty klony byly dobré, hlavně ze začátku, ale on prostě využil toho, že si dal ten shield a šel okamžitě dopředu. A tím pádem... se musel bojovat jakoby bez shieldu proti shieldu, což prostě není dobré. To projevilo dost brutálně. A nakonec ti démoni jsou tady nepříjemní. Teďka co on udělá? Může udělat nějaký teleport, ne? Prostě další summon a je to. Šup. A já teďka už neudělám nic. Takže opravdu to nešlo. Opravdu to nešlo. Ale podíváme se, co on měl. On měl jenom ty exteráky doma, on nehrál nějak. Já jsem tím pádem nemusel útočit tak brzo, protože já jsem vlastně na tom byl mnohem líp. Jemu sice každý týden přibyli jakoby devilové ve dvou infernách a se čtyřmi exteráky a ejpriti, ale mě každý týden toho přibylo ještě mnohem víc. Já kdybych počkal pouhý týden, tak to máte 8, 16, 24 a pak bych dostavil klidně i tady tohle. K tomu jsem měl stáje a k tomu jsem měl ty Ghost Dragony. Takže vlastně já kdybych zautočil až o týden později, tak si myslím, mezi tím bych našel tu Dispel imunitu, že? Že bych na tom byl mnohem líp. On to nekro... No, tak to by upgradil taky, to je v pohodě. Ale on hlavně nejel démon farmení vůbec. On neměl na to ani dost pitlordů. Měl diplomacii ještě, tak to byla hrozba velká dost, to je pravda. Že by tady něco sebral. Ale myslím si, že... No jenže zase proti Infernu je tak... Takový velký late game je risk, to jsem prostě nemohl říct, že on vlastně na tom není tak dobře jako já. Ale myslím si, že to byla dobrá hra, že vlastně postavil klidně ve čtyřech konfluxech s pěti exteráky na Firebirdy. Postavil jsem je na konci druhého týdne. Jenom čas mi došel. Kdyby mi nedošel čas, tak bych stihl minimálně ještě do konce třetího týdne víc, což by bylo, jak jsem říkal, o 6 ptáků víc. A tady i v té finální bitvě jenom těch 6 ptáků víc by vlastně dělalo velký rozdíl. Nenašel jsem žádné anděly. No, měl jsem štěstí na ty knihovny, což by výsledku bylo důležitější. Ale jako dobrá hra, na to, že jsem hrál ty Firebirdy, tak musím říct, že to šlo a líbilo se mi to. Tak jo, já ještě půjdu chat, poděkuju všem divákům. Dobrá. Tak díky, že jste se dívali a uvidíme se zase někdy.